Ahoj, já jsem Evers a chtěl bych tě přivítat u dnešního nového tutoriálu. Dneska se společně podíváme na další skvělý plugin, takže se pohodlně usaď a pojďme se podívat na video. Dneska mě napadlo, že bychom se mohli podívat na další skvělý plugin a ten plugin se jmenuje Billboards, což je úplně skvělý plugin, ale musíte ho občas trošku i hlídat, jelikož si tam hráči můžou trošku dělat přesto i občas malou reklamu. Každopádně pojďme si ukázat, jak to vlastně funguje a o čem to je. Takhle můžete si přichystat nějakou takovou krásnou tabuli, tam si můžete například napsat billboardy a potom už tady vidíte rent me, neboli nakupně, a klikněte pravým tlačítkem a stojí to například $10 na jeden den. A nebo záleží na vás, jak to ohodnotíte vy sami. Každopádně, jak jsem říkal, je dobré, když předejdete tomu, aby si tam hráči dělali reklamu, protože vám ukážu za malý okamžik, jak to vlastně funguje a jak se s tím pracuje. Takže je dobré si třeba tady na bok nebo někam k tomu sepsat pravidla a třeba když by to hráč porušil nebo tak, tak by dostal ban nebo něco. Jo, záleží na vás, ale opatrně na to, hráči si přesto mohou dělat reklamu, takže to budete muset nejspíš kontrolovat. Důležitý je, že tento plugin využívá ekonomiku, což znamená, že potřebujete mít nějakou tu ekonomiku, ať už například Vault a Essentials, což je základ, a nebo prostě nějaký ten způsob k tomu ještě, jak si ty peníze hráči mohou vydělat. Vidíte, že já mám teďka $60 a pojďme si ukázat, jak si můžu koupit tuhletu tabulku. Vlastně tuhletu tabulku si můžu koupit a můžu si potom na ní psát, co budu chtít. Takže když bych chtěl třeba nějakou reklamu třeba na 2 dny, tak si koupím tady tu za $20. Takže stačí kliknout pravým a ještě jednou a vidíme, že jsem si tabulku koupil. Teďka už stačí pouze vzít si cedulku a kliknout pravým tlačítkem se shiftem a cedulkou na tu cedulku. Takhle. Paráda. A teďka už si můžeme psát pouze jakýkoliv text budeme chtít. Já teda úplně nevím, jestli mi to teďka bude brát barvy, vyzkoušíme, ale ahoj, třeba tady Evers, no dobře, tady Evers, dobře, tady Evers, jo, takhle, vyzkoušíme si, jestli to jde takhle, ok, barvy mi nejdou, je to tím, že tady nemám barvy, každopádně, když si na server přidáte barvy, tak vám to krásně bude fungovat, ale teďka otázkou je to, že když si takhle na to klikneme, třeba tady si můžete napsat nahoru Evers a semka už si můžete psát, co budete potřebovat, takže třeba například koupím diamanty. De facto tam můžete mít napsaný cokoliv, ale jak jsem říkal, opatrně na to, hráči si tam mohou dělat reklamu. Potom následně, když byste třeba chtěli zjistit, na jak dlouho tu cedulku ještě máte, tak stačí kliknout pravým tlačítkem na danou cedulku. Tím se vám zobrazí billboard informace a vidíte, že tady máte, kdo to vytvořil, což je server, kdo to vlastní, což jsem já, kolik jsem zaplatil, $20, na jak dlouho to je, na 2 dny, kdy jsem to zaplatil, což znamená, že 10.7. a tady je čas a dokdy to platí, což znamená, že to je do 12.7. Vidíte, že to tady krásně funguje a tady máme i dokonce čas, který nám to bude odečítat, což si myslím, že je docela super a dají se tím krásně udělat takhle billboardy a vlastně jakási taková reklama pro hráče na vašem serveru. Ale opatrně na to, aby vám neudělali například tohleto, že k tomu přijdou a třeba koukni na můj YouTube nebo něco a tam si dáte třeba takhle, jo, nebo si tam daj prostě koukni třeba na můj server a daj si tam IP adresu serveru. Na to opatrně, může se to stávat, ale jak jsem říkal, dá se to vyřešit, stačí to občas sem tam zkontrolovat, občas prostě rozdat pár banům lidem, kteří to poruší, a rozhodně nezapomeňte si sepsat nějaké ty pravidla, aby hráči opravdu nedělali to a zbytečně pak nedostávali bany. Jelikož hráči tomu rozumějí a když byste třeba chtěli, nebo kdyby si tu cedulku chtěli udělat, tak by to bylo zbytečné, kdyby dostali ban za něco, co ani nevěděli proč. No, ale teďka k věci. Pojďme si ukázat, jak vlastně takovouhle cedulku pro to, aby si hráči mohli ji nakoupit, udělat. Je to opravdu jednoduchý. Stačí si vzít do ruky cedulku a kamkoliv ji plácnout, takže dáme ji třeba semka na okraj. Teďka z toho vyjedeme a napíšeme lomeno billboards
a dáme billboard a teďka tady je jako první, tam je cena, což znamená, že třeba tohle může stát třeba $50 a bude to například na 10 dní. Otentrujeme a koukáme stále přitom na tu cedulku. Teďka vidíme, že vlastně nám se tady krásně přidala cedulka a když na ní klikneme, tak nás to bude stát $50, ale bude to tady viset 10 dní. Jo, takže takhle parádně. Takže dáme takhle cedulky, můžete si je rozdat všude. A když si je takhle rozdáte, tak pak už jenom jednoduše opět vyplníte částku, jakou chcete, takže třeba $15 a bude to třeba na jeden den. Jo, to bude třeba prémiová cedulka, která bude drahá. Jo, třeba bude na nějakém výraznějším místě, nebo třeba takhle právě v prostředku a třeba pak už některé ty cedulky, které budou třeba někde tady vzadu, tak už budou třeba levnější a levnější. Jo, chápeme se? A prostě takhle můžete krásně přidávat cedulky, takže třeba tady můžete dát i klidně cenu třeba 1000 a může to být třeba na, já nevím, třeba 60 dní. Jo. Tak. Počkat, pardon. Ono to asi nebere to, jak jsem bral tu cedulku. Takže prostě zkrátka jednoduše stačí si to takhle přidávat. Ono to bude brát asi tady tu začátečnickou. A teď, když bych to přidal, tak už to bude fungovat. Takže, pardon, nedávejte si tolik cedulek, prostě dejte si to hezky po jedný a potom vždycky si na to krásně klikejte a přidávejte si, jak to budete chtít. Záleží na vás, kolik si tam přidáte a jo, prostě záleží čistě na vás, kolik si na server budete chtít přidat těch cedulek. Jinak potom docela dobrá věc, když byste třeba některé té cedulky chtěli odstranit, tak je to opravdu jednoduché, stačí držet shift a kliknout na to. Právě nebo levým tlačítkem, tím to krásně zničíte a můžete si tam nechat jenom cedulky, které chcete. A to je asi všechno, tohle je od tohohle pluginu všechno, doufám, že jsem vám alespoň trochu pomohl. Jinak tyhle ty texty se dají krásně upravit v konfiguraci, takže není problém se do ní podívat a přepsat si tam tady ty texty. No nic, ale tohle už je ode mě dneska všechno, já doufám, že se ti video líbilo, pokud ano, můžeš zanechat dole komentář, like a nebo odběr. Já se s tebou loučím, měj se krásně a ahoj.